Takže zdravím, já jsem Pája Foltýs. Rozhodl jsem se, že budu dělat videa z toho důvodu, že dneska já opravdu každý kreten. A nejvíc frčí videa ty, kde někdo někoho pomlouvá nebo takhle. Co to je za video, že sedí týpek v pokoji, pod ním běží video a on tam kritizuje lidi, co dělají, co on sám dokázal. Takže já chci dělat plnohodnotný video, který budou zachraňovat třeba přírodu nebo takhle. Protože jsem hodně pro tu přírodu samozřejmě a mrzí mě, jak lidi plejtvají všim, jak se vyrábí věci na jedno použití a tak. Vždyť stačilo by jenom ty věci takhle jako, že znova použít, vdechnout i nový život třeba například. Jo, třeba taková plechovka, že jo, podívejte se na plechovku. Chcete vidět, jak jí vdechnu nový život? Sledujte. Bez takhle pixelu. Mám i šroubek k tomu samozřejmě. Ten jsem našel na zemi, říkám si, nebude tady ležet, šlápne na něj někdo, že jo, škoda šroubku. Budu ho používat jako nástroj. Vemu pixelu. Takhle ji promáčknu. Jednoduše. Šroubek. Šroubek, vrut. Jo. Udělám pár dírek tady takhle. Jo. Trošku to ještě poladíme. Ržubu. To je mu samozřejmě legální, že jo, tady. Tak. A hned jsem jí vdechl nový život, že jo? Tak to je přesně o tom, o čem mluvím. Musíme ty věci používat víckrát, nejenom jednou, si to zahodit, že jo? Teď mi tady může ležet v zahrady, pokaždé budu chtít si potáhnout, půdu, nasypu tuto. Takže tak. Příště vám ukážu, jak se vdechne život třeba takovému barelu od vody, že jo? Nebo něco takového. Takže zdar.